Ahoj, já jsem Radek a vítám vás u nového knihoblogu. Vsadím se, že už jsem vám celkem chyběl, protože už to je nějaký ten čas, co jsem natočil poslední video, ale dnes si to bohatě vynahradíme. Léto je sezóna thrillerů, takže dnes se podíváme na jeden parádní thriller, a to od Harlana Cobena, který napsal knihu Chybíš mi. Jméno Harlan Coben, myslím, není úplně neznámé. V Česku už od něj vyšlo několik thrillerů a konec konců asi před rokem jsem dělal knihoblog na knihu 6 let, která se mi opravdu hodně líbila. A mimochodem líbí se mi, že jeho knihy teďka v těch posledních 2 letech vycházejí ve stejné edici, takže mají stejnou grafickou úpravu. Každopádně Harlan Coben patří mezi takové nejlepší autory thrillerů na celém světě. Konec konců jeho knihy se překládají do 41 jazyků a už se prodalo přes 60 milionů výtisků, což je, myslím, opravdu hodně slušné číslo. A řadí se tím pádem mezi takovou špičku. A zaslouženě. Já jsem od něj loni četl těch 6 let a to byla první kniha, kterou jsem od něj četl. A protože se mi hodně líbila, tak jsem samozřejmě musel sáhnout i po Chybíš mi. No a opět jsem nebyl zklamán. Vlastně spíš opět mě to dostalo. Hlavní hrdinkou knihy Chybíš mi je newyorská policistka Kate Donovanová, kolem které se objeví takové dvě zdánlivě nesouvisející zápletky. Nejprve se objeví pochyby o tom, zda muž, který ve vězení zavražduje jejího otce, opravdu tento zločin spáchal. To je taková první zápletka, kterou Kate musí řešit a temný příběh z minulosti, se kterým se musí vypořádat. A aby toho nebylo málo, ještě ji kontaktuje mladík Brandon s tím, že zmizela jeho máma. A Kate tomu zpočátku nevěnuje žádnou pozornost, protože konec konců to nejde, aby mohla vyšetřovat případ, který vůbec není z jejího okrsku. Ale pak zjistí, že to něco nehraje v tom případu. A když se na to podívá blíž, zjistí, že do toho únosu Brandonovy mámy je zapojen muž, který vypadá přesně jako její bývalý snoubenec. Myslím, že to je hodně zamotané, ale všechno to dává dokonalý smysl. To vám samozřejmě nebudu prozrazovat, protože pak byste z té knihy nic moc neměli. Prozradím vám ale tohle. Kniha je neuvěřitelně čtivá. Podle mě to je tím, že je rozdělena na krátké kapitoly, které přečtete raz dva a navíc pokaždé končí nějakou šokující událostí, skandálním odhalením nebo prostě něčím napínavým, takže musíte číst dál a dál. Kromě toho je Coben, jak už jsem zmiňoval, opravdu mistr svého řemesla. Takže všechny charaktery jsou výborně popsané, úplně s nimi soucítíte. Kate Donovanová se sice zpočátku zdá být taková chladná, taková prostě typická policistka, ale postupně se vlastně dozvídáte o její minulosti a díky tomu se jí dostanete pod kůži. Stejně tak Brandon, který zpočátku může působit trochu nafoukaně a arrogantně, tak v podstatě si ho oblíbíte, protože je to jenom kluk, kterému zmizela máma a on se ji snaží najít a zachránit. V závěru, kdy se všechny zápletky prolnou, se od knihy opravdu nemůžete odtrhnout. Vyzkoušeno za vás. V knize je taky hodně dialogů. Podívejte se tady na ukázku. Opravdu, co řádek, to dialog. A i díky tomu se kniha čte velice dobře. Myslím, že v závěru, kde se vysvětlují všechny ty zápletky a ukazuje se, jak to všechno vlastně bylo, se autor mohl trochu víc rozepsat, protože to na mě působilo trošku zkratkovitě, útržkovitě, ale navzdory tomu to opravdu bylo vynikající letní čtení. Pro milovníky thrilleru je to podle mě povinnost. Takže Chybíš mi rozhodně doporučuju a pokud by se vám to líbilo a ještě jste nečetli, tak rozhodně sáhněte i po knize 6 let.